Zámrsk je obec na severozápadě okresu Ústí nad Orlicí v Pardubickém kraji. Tato obec se 745 obyvateli a rozlohou 747 hektarů leží asi 5 kilometrů od Vysokého Mýta. Obec protíná řeka Loučná, která se nedaleko Pardubic vlévá do Labe. Mezi zámrské spolky patří rybáři, kteří dvakrát do roka pořádají výlov ryb. Ryby se dle velikosti buď pustí zpět do vody, či převezou do jiného rybníka. Mezi další aktivity rybářů patří pořádání rybářských závodů, které jsou děleny dle věkových kategorií.